Čau Matěj. Čau Romane. Řekni nám, proč jsme tady dneska. Dneska jsme se tady sešli, aby jsme vyhlásili vítěze naší soutěže o iPod Touch 8 GB. Myslím, že bychom to nemuseli protahovat. Mohl bych říct, kolik se nám přihlásil lidí. Chtěl bych poděkovat všem 133 účastníkům, kteří se přihlásili. Ta soutěž byla vypsaná asi na 3 týdny a byl o ní docela velký zájem, což nás potěšilo. Všechny správné odpovědi máme tady v tomhle tukánou obalu od MacBooka. A abych pravdu řekl, tak co se týká naší soutěžní otázky, pár z vás odpovědělo, spletlo si zadání a odpovědělo na uvedení iPhoneu, což bylo špatně. Nicméně správná odpověď na naši otázku, kdy byl uveden první iPod vůbec, bylo 23. října 2001, takže všem správným odpovědím nebo všem uživatelům, kteří odpovědí správně, gratulujeme. A pokud dneska nevyhrajete, tak nezoufejte. Já si myslím, že těch soutěží ještě bude dost, takže svoje štěstí budete moci zkusit někdy příště. Tak jo, někdo z nás bude losovat, Stříhneme si. Zvítězil jsem, teď to bude na mě můžu slavit? Ne, dobře. A nedívám se. Tak tím šťastným je? Tak, šťastným výhercem je Marek Filus. A pro jistotu e-mail filusm@seznam.cz. Takže Marku, gratulujeme a tleskáme ti. Můžeš od nás čekat e-mail pravděpodobně ve stejné době, kdy bude zveřejněný tohle video. A myslím si, že hnedka v pondělí k tobě pocestuje iPod Touch 8 GB, poslední verze od našeho sponzora Kup to levně. Děkujeme Kup to levně. Tím děkujeme Kup to levně, děkujeme všem, kteří se účastnili a někdy v další soutěži. Mějte se hezký víkend. Ahoj. Naschle.